Móda je o hře a o osobnosti, takže já si podle toho vybírám i věci do svého šatníku. Tak já mám ráda, když se kombinují věci, které zdánlivě k sobě nepatří. Mám moc ráda českou módu, přestože těch návrhářů tady není hodně, tak ale Denisa Nová, Jakub Polanka, určitě Klára Nademlínská jsou moji favoriti. V podstatě i to dnešní focení bylo v duchu hlavně teda Denisy a Jakuba. Hodně věcí je tady z jejich kolekcí a já v podstatě každou sezónu nakupuju téměř výhradně u nich, takže mám ráda český návrháře. Celý život mě provází černá barva. Černou barvu miluju, nedám na ní dopustit a považuji za absolutní základ svého šatníku. V podstatě většina věcí, které mám, tak jsou černé. Barvy mám moc ráda, všem lidem kolem sebe doporučuji a nutím, aby nosili barevné věci. Myslím si, že to je určitě výborný a baví mě lidi, kteří se umějí oblíkat barevně, ale já sama o sobě jsem přesvědčená, že mi barvy neslušej a jsem velmi konzervativní, co se barev týče, to znamená černá, bílá, šedivá, džínovina, to je všecko. Určitě bych se neobešla bez trenčkotu, asi bych se neobešla bez kožený bundičky, tu už taky nosím řadu let a spíš jen tak, jak stárnu, tak je obměňuju a je na ní míň zipů a míň aplikací. Ale kožená bundička a pak samozřejmě džíny. Úzký džíny, v podstatě, ať se nosí jakýkoliv střih, tak já prostě nosím úzký džíny a mám je moc ráda, vyhovujou mi. K podpatkům, ke konverzám, k balerínám, k žabkám. A pojď kurtiku. Ne, to je kurtiky do druhé. Miluju podpatky.